Čau ty lidi, tady je nostalgický Retohráč Sedloň a vítám vás u dnešního streamu. Dneska to bude taková rychlovka, šup, šup, hop, hop, hop. Žádné velké zdržování, protože, abych řekl pravdu, mám přesně hodinu volna, hodinu čas, ve kterém se můžu věnovat opět našemu výbornému Nintendo, Super Nintendo. Takže se na to chci vrhnout. Víte co, tady možná ještě upravím informace o vysílání, dáme tady pěkně, napíšu tam třeba mrkneme se na, píšu na špatné klávesnici, mrkneme se na SNS, výborně, hotovo. Tak, máme zapsáno a já totiž mám pouze hodinu, za hodinu musím běžet na pracovní setkání. Čeká mě totiž opět spolupráce s jedním divadlem, tentokrát s Národním divadlem Moravskoslezským, ve kterém mám dělat hudbu do představení. Tak se na to těším, jsem na to zvědavý a teď se můžeme vrhnout tedy do víru hry. Podíváme se pěkně na zase cartridge, kde jsme minulé video skončili. Pamatuji si, že jsme skončili pěkně u Adamsovi family, familie. Byly tam tři hry, pokud se nepletu, ano, Adams family 1, 2, 3. A toto už jsme neviděli. Adventure of, to bude asi Batman. Přátelé, vrhneme se na to, nemáme čas ztrácet čas. A podíváme se tedy, jak vypadá tato hra, tato gameska, tato hitparádní pohodička. Uvidíme, tady toto se načítá docela dlouho, tato hra má 2 MB, což na tu dobu asi je poměrně hodně, takže počkáme si pěkně, až se nám to načte úplně do syta. No a spustíme to a podíváme se, no já jsem docela zvědavý, já teď tyhle ty staré hry prostě úplně miluji, pokud to o mně nevíte, tak já jsem vášnivým sběratelem herních konzolí, mám jich úplně plno, mám svůj herní kanál na YouTube, který se jmenuje stejně jako tady Nostalgický Retrohráč, ale tam nehraju pouze staré nostalgické hry, tam hraju samozřejmě i současné hry, jsem tam, takže tam se můžeme potkávat. Ale momentálně streamuju tady a budu tady streamovat asi častěji. Zajímavé je, že venku je vedro jak hovado, tyjo, úplně potím se jak hověz. A do toho všeho, ty brďo, mám rýmu jako trám, to já prostě nechápu, to je klasická věc, kterou já prostě mám často. Venku se oteplí a já ochořím. Nevím, čím to je, prostě jsem asi nějaká slabá natura. Takže game start. Hudba zní poměrně zajímavě, já si to tady zesílím pěkně. Ať ji slyším pořádně. No, to je akční. To je velmi akční. Tady koukám na intenzitu zvuku, jak moc to slyšíte nebo neslyšíte. A mi to teoreticky mohlo takhle stačit, že jo? Aby vám to zase neřvalo do ucha moc. Tak, to jsou takové ty hry, ve které začínají vlastně jako nějakým dlouhým příběhem, předpokládám. A tady máme, jejda, to jsou, ano, tady si člověk asi vybírá vybavení, které sebou si může vzít na tuto misi. Já teďka momentálně nebudu nic vybírat, protože těch her máme před sebou opravdu hodně. A vyzkoušíme si tedy, jak je hratelná tato hra. Aha, tímto se kryjeme, jo, dobře, to je dobré vědět. Takže, tímto skáčeme, tímto se mlátíme a tímto... Aha, ještě házíme nějakou šipku. A bomby. Dobře. Zatím to vypadá jako taková příjemná chodička, při které se můžete takhle pěkně vymlátit z podoby. Trošku mi to připomíná staré, tyjo, jak se to bylo, Street Fighter nebo něco takového. To bylo, pozor, střílí přeze mě. Já jsem se mohl možná bránit normálně tou danou obranou. Hele, není to špatná hra, zatím mě to docela baví, hudba je skvělá, atmosféra je výborná, může být, proč by ne. Tak, skáče se tímhle tím. A máme tady srdíčko, to zatím nepotřebujeme a tomu to namlátíme, pojď. Bijeme se za spravedlnost a střílí přeze mě, hele, dívej. Aha, tak mi to ubližuje, i když se zakryju, takže to je dobré vědět.
A toto tím pádem nebudeme používat jako obranu proti střelné zbrani. To se radši ohneme. Aha, ne. Ani to nepomáhá. Ale to je super, jak ho může takhle chytnout a vyhodit. To se mi docela líbí. Chytneme a vyhodíme. Zábavné. Jako umím si představit, že by u takovéhle hry člověk jako strávil opravdu jako kus svého dětství, kus svého života. Je to fajn. A Joker. Pozor. Je to nějaký Harley. Welcome to the Joker's Funhouse. Výborně. Zavítáme tedy dovnitř a očekávám, že tam bude nějaký průser. Ale průser zatím ve formě těchto lidí, které už známe. Aj, ten nám dává, ale sejmuli jsme ho. A očividně, ty brďo, ten nám dává hodně. Tak jak ho máme porazit, aniž by nám ublížil? Mám se sklonit? No asi jo. Asi sklonit se, no tak to je ideální. To je super, jak se dokáže zachytit, výborné. To já chválím, to já velmi chválím. No a teď můžu jako jít kam? Nikam. Co teď? Kam mám jít? Já jenom říkám, že pokud na to nepřijdu, kam mám jít, tak se vám na to vyprdnu. Ne. A on něčím házel takový ten... Jo, takhle. Ne. Aha, ty brďo, tak to je hodně cool. Tak to bylo hodně cool, tak to čumím. To jsem ani nečekal, že by něco takového mohla tato hra umět. Skákat pěkně po stěnách, parkour. Hodně luxusní. Kdyby to chtělo, aby to vyjelo nahoru, abych se o to mohl jako opřít. A dokázal tím pádem, ne, to prostě se zraním, no, tak to se pouze zraním. Nejde to. Umřel jsem, dobrá. Považuji tuto hru za vyzkoušenou, tato hra byla velice příjemná, můžeme si říct, že ano, víme aspoň, jak takový Batman prostě vypadá. Nevím potom, jak hrát dál, takže já se tomu věnovat nebudu. A restartuji cartridge a podíváme se na další hru, kterou na cartridge máme, kterou nalezneme, jelikož čas kvapí a já bych rád viděl další hry, které na této cartridge máme. Takže opět půjdeme pěkně do hlavního menu. To pardon, že takhle kašlu, ale je to prostě silnější než já. A po Adventure of Batman máme nějakou adventuru of Doktor něco. Nevím, doktor jaký to je, to si nepřečteme, takže zjistíme, jaký je to doktor, pustíme se do toho a uvidíme, snad to bude nějaký doktor, zábavný doktor. A tak to snad jo, protože kdyby ne, tak to bychom dali jinou hru. Protože tam jsou další adventury. Adventure je tam dost. Dost adventure. Tak. Načetlo se nám to a máme tady, co to je? Elite. To je asi nějaká elitní zábava. Výborně. A můžeme přejít nějak dál, prosím? Ano, výborně. Super. To se nějak... The Adventures of Dr. Franken. To je jako Frankenstein, ne? Tak zkusíme Frankensteina. Aha, a co teď? No to je vážně Frankenstein. A zatím to vypadá, že jakoby způsob hraní nebo ovládání je totožné jako v předchozí hře, jako v Batmanovi. Nicméně, hratelnost mi zatím připadá o něco horší. Ten pinčlík je takový, no, ta hratelnost je opravdu, ne, hratelnost, no, a už je po mně. Přátelé, ta hratelnost je opravdu, opravdu velice smutná. A nevím, jestli to je schválně děláno tak jako, jak se říká, že ty starší hry prostě byly těžké už kvůli tomu, aby člověk získal, nebo ti hráči měli prostě nějaký jasný herní čas, který jako nahrajou, že jo, na té hře. To je po těch schodech dlouho se stejnou stranu. Tak tou obtížností právě ten herní čas jako nadstavovali, že jo. Tak nevím, jestli to je třeba ten příklad, ale... Aha, a už nemám co hodit, jo? Děcka, tato hra mě teda zatím jako ničím ne... Ne, ne.
jednak je hrozně těžká, člověk umře po druhém doteku s protivníkem a druhá, která není tak jako ovladatelná, není tak jako příjemná, není to tak jako, tak říkajíc, do ruky. A ani mě to nějak jako nezaujalo, jako graficky možná fajn, ale jo, upřímně u této hry se nezdržím déle, než je nutné, jdu se podívat na další hru, kterou máme na kartridži. Toto opravdu není můj šálek kávy. Byť teda Frankensteina mám rád, je to sympatický mladík. Tak. Takže Frankensteina dáváme pryč a máme tady Adventure of Might. Kdyby to bylo Might and Magic, že? To bylo úplně super, ale nevíme, co to je. Takže zkusíme to spustit. Toto má pouze 1 megabyte. Což by mohlo znamenat, že se nám to načte o kapánek rychleji než ostatní hry, než předchozí hry. Takže si zkrátím čas čekání pěkně koukou. A musím hlídat čas, abych se nezapomněl. Výborný výrobce her. To mi něco říká, kurník. Mighty Max. Max. To mi něco říká, děcka. Hele, to víte, jak to vypadá? Kurník. To je prostě podle mě normálně velmi známá hra. Zkusíme si to, uvidíme taky podle toho, jak se to bude ovládat, jo? Můžeme si vybrat charakter. Já mám rád charaktery, který mě vidět do očí, takže ten napravo nevyberu. Holčičky, jako hrát třeba za holku, jako třeba za Lara Croft, jo? Tu miluju vysloveně, ale tentokrát si dáme pěkně Maxika. Protože podle něho se jmenuje ta hra, takže bych to takhle udělal. Space, Vulcano. Takže můžeme jít do vesmíru nebo Vulcano, hele jo. Tak dáme Vulcano. Tak, pěkně, jsme se někam asi teleportovali. Hezky, vypadá to dobře, zatím děcka, to vypadá slibně, to vypadá jako hra, která bude super. Teda je to rychlovka, teda musím říct, je to velká rychlovka. Není jednoduché se soustředit na to, aby člověk stíhal veškeré pohyby, které jsou nutné stíhat. Za mnou tady furt lítá nějaký tady ten netopír, a to mi vadí docela. A už jsem ho trefil, a mě taky teď trefil. To děcka, to je nějaké, to se odráží moje střely, aha. Dobré, tak toho se nemusím bát, asi. Skáču nesmírně vysoko a ty moje střely jsou pouze omračující, to znamená, že lidé, které trefím, nebo ta zvířátka, které trefím, tak za chvilku ožijou. A ty brďo, je to trošku protivné, skáče strašně vysoko ten Max. Není to úplně přehledné, je to trošku bordelismus, nemám z toho úplně nejlepší pocit. Mám tady nějakého fightera, kterého jsem si zvolil. Bereme nějaká kolečka, stejně jako se to děje u toho, jak se bude, Sonika. Hypersonika, Supersonika. Ty brodnická, ale teda grafika fajná, atmosféra dobrá, nápad možná dobrý, ale zatím mi to nepřipadá jako hra, kterou bych hrál rád a dlouho. Protože opravdu ten výskok, já nemám rád prostě postavy, které skáčou až tak extrémně, ono se to tak blbě potom ovládá, ono se to hrozně blbě určuje potom ten dopad a je takové celé, no, teďka přicházím o životy, o lifeíčka. A můžu je nějak jako dodělat, nevím. Chtělo by to je nějak dodělat. No nevím, dám tomu ještě chvilku šanci. A zatím, no už jsem umřel. Kvůli kašlání jsem zdechnul. Dal bych tomu chvilku šanci, ale ne, tato hra prostě není úplně určena pro lidi jako jsem já, to znamená pro netrpělivce, pro lidi, kteří prostě fakt jako nechtějí ztrácet čas dlouhým přicházením na herní principy. No, ale jako pěkná grafika, víte co, podíváme se na další hru, kterou máme na kartridži a jsem zvědavý už teďka, co nás čeká, co nás nemine a doufám, že to bude nějaká hra, která nás pobaví, potěší a u které se třeba zdržíme o něco déle než u těchto předchozích her, které momentálně nejsou, oni třeba graficky fakt vypadají bezvadně, ale není to úplně ta topka, kterou bych chtěl hrát. Pozor, takže jsme už u hry 11. a to je Aero the Acrobat, nevím, co to bude, takže se podíváme. Tato hra má 1 megabyte, takže by se měla načítat poměrně rychle.
A mezi tím doufám, že se máte hezky, doufám, že se vám daří dneska, že máte úplně super bombový den, že máte venku taky tak krásné počasí, jako máme my tady v Ostravě. V Ostravě naprostá prvotřídní teplota, jako já bych řekl, že to je přímo na koupání, jako jo. Já mám na sobě sice mikinu a tu mikinu mám na sobě jenom, protože jsem líný si ji sundat a jsem pod ní totálně už mokrý, úplně durch, totálně. A pozor, začíná hra. A tady to je nějaká hra asi s nějakým báječným lišákem. No, pojď se ukázat ve své plné kráse. Jo, tohoto tvůrce taky známe, s tím chameleonem. Ten taky vytvořil mnohé zajímavé hry. Ale toto jako samozřejmě neznám, tato hra není... Aero the Acrobat, no fakt je to akrobatický ten netopír. Start. Tak se na to přijdeme, jak se to ovládá, jak se to hraje. Ale vypadá to jako hra, která by mě mohla bavit. Jo, to vypadá na slušnou nostalgičku. Jdeme to roztrhat, jo. Aha, pozor, když máš toto, tak máme roztažená křídla. A nic jiného neděláme, takže jenom skáčeme. Takže to jednoduchá skákačka, výborně. Taková tady dlouho nebyla. Takže toto bude spíš o nějaké určité zdatnosti. Aha, jo, to byla zdatnost teda. To se mi teda velice povedlo, to musím uznat, to bylo jako naprosto parádní. Můžu skákat na hlavy? Ne. Ubližuje mi to. Aha. Co se to stalo? To děcka, zajímavé je, že ty některé hry vypadají strašně jednoduše. Vypadají jak kdyby jako nic, jo. Máte tady 4 tlačítka, jako by prakticky nic. Jo, to mi zabilo, aha. Člověk musí zjistit, co ho zabije a co ho posílí. Vypadá to strašně jednoduše a přitom stejně člověk furt umírá, napichuje se na věci, vůbec jako tomu nerozumí. To je prostě celoživotní problém. Orientovat se ve hrách. A pozor, tady máme trampošku. A mě by zajímalo, jestli můžu něčím dělat třeba nějaký triky. Mně se to jmenuje Acrobat. Ne. To dneska to je teda... To není buchví. Taky zase jsem mírně jako upřímně zklamaný teda. Jako očekával bych od takové hry možná něco víc, toto je zatím takové... Nevím, připadá mi to jako chabé. A počkej, můžeme házet... Takže když vezmeme nějaké předměty, tak je můžeme házet, to je bomba. Takže hvězdičky můžeme vyhazovat, ale já mám skočit nahoru, děcka. Jo, takhle, pojď. Aha, to můžeme přemístit a necháme se vystřelit, jo? Šup. A vystřel mě, šup. Aha, a to je docela zábavné. A to jako... Nic, jo. No, nevím, přátelé. Upřímně nevím. Jo, to by sejme. Aha, já můžu lítat. Dobré, půl minuty můžu lítat. A proč jsem padl, nemůžu půl minuty lítat, aha. To jsem si jen naivně myslel. Máme tady nějaký hambáč. Tyjo, ale za 13 minut asi, za 13 sekund asi skončí. Já nemůžu propadnout tím kolem? Jsem myslel, že můžu. Tak zkusíme ještě jednou propadnout těma kolama, mě to zajímá, ale za 2 sekundy se něco stane. Asi skončí level. Ne. Děcka, nevím, jestli jsem asi úplně ten správný hráč této hry. Nicméně vypadá to zajímavě, věřím tomu, že to má spoustu jako zábavných prvků, protože očividně se tady bavíme o nějakém jako cirkusové hitparádě. Fajná hra, jsem rád, že jsem se s ní jako seznámil, ale her máme před sebou toliko, že netřeba se zdržovat a netřeba mít špatné svědomí z toho, že hnedka utíkáme k další hře. Tato hra byla kolikátá? Acrobat 12. Takže nás čeká pěkně 13. Gabesa. Aguri Suzuki F1.
Vypadá to, že to budou asi auta F1, že to budou závody, pěkně formuloidní. Prostě bzm, bzm, škr, škr. Uvidíme, jak to půjde. Jak to bude vypadat, no, bylo by to super. Kdyby tam byla nějaká F1, že bychom pořádně pojezdili. No uvidíme, uvidíme. Co nás čeká, co nás... A pozor. Altron. A pozor, je to tady. Niki Lauda. Yeah. Aguri Suzuki, pojď do mě. Dáme si závod. Game. Já miluju prostě děcka, já nevím, jak to máte vy, já nevím, jak to máte s nostalgií, jestli opravdu prožíváte nostalgii nebo ne. Pro mě je prostě úplně největší nostalgie, když vidím jako tyhle ty staré menu prostě, no menu, staré menu. To je prostě bomba, ve mě se úplně probudí, ty brďo, úplně to děcko, když jsem si zapínal tyhle ty hry, když jsem byl úplně vzrušený, že mám takovéhle moderní věci, vzrušený, že můžu pařit, vzrušený, že teďka mám možnost se dotknout nějaké moderní technologie, prostě budoucnosti. Normálně fakt, jako celé prostě tak dotýkám té budoucnosti. No. Úžasná vzpomínka. Dáme si Game Start. A dáme si Player One. Tak pojďme. A pozor, tady si vybereme... Jo, chceme proti počítači. Kurs, to se těžko čte docela. Settings. To jdeme sem. Pojď. This is a compatibility high speed course. The first speed manual transmission format works really well with the high torque UFF also engine. Acceleration at low revs is really strong, but top speed is not the best. No logicky, top speed prostě není the best, že vždycky. Jo, tak pojďme. To je jako všechno, jo? Tak počkat. Tak pojďme. Jedem. Jedeme. Tak počkat, co se děje? Proč mi to... We got this. Settings. Race. Tak to bude ono. Jo, jdeme na race. A pozor, co je plyn. Jo, toto bude plyn. Dobré, tyjo, pohled z kabiny pěkně. Nepočkej, aha, to není z kabiny, to jsem já to, co vidím před sebou. To bude zatáčka, pozor, musíme se na to připravit, na tu zatáčku. Jo, nečekal jsem, že to bude na tuhletu stranu. Jsem trošku očekával. Jo, a mě ta šipka ukazuje, aha, kam to jde. Tyjo, to je těžké. To je těžké jak Assetto Corsa, přátelé. Možná ještě těžší. Oh. No tak to je teda nechutné. Jako znám lidi, kteří takovéhle hry umí normálně krásně ovládat, nemají s tím problém. My jdeme 340, jo? To jsem docela zvlád tohle. To jsem docela taky zvládl tohle. To je strašně rychle. Jako, myslíte, že to máme... To je blbost, že to je zrychlené, když to mám na konzoli. To je divné. Jako říkám na rovinu, že kdybych toto hrál přes emulátor, tak si fakt myslím, že to mám zrychlené, protože to přece není možné ureagovat, jako. Ty vogo. Jste se zbláznili, ne? Jak to podle vás mám do pytle odreagovat tohleto? To je teda nemožné, skoro bych řekl až. Oh. To jsem dal, ty vogu, na pána tohle. Na pána. Krása. Oh shit, to jsem nedal vůbec. Dobré. Jako zábavná hra, jako jsem úplně totálně druhý. To absolutně bezesporu, ale hrát tohle to třeba s někým ve dvou,
abychom všichni byli jako na tom stejně blbě. To mi připadá jako úplně luxusní nápad jako. To jsem zas vytočil na pána. No dobrá rovinka. Oh, už si zvykám na tu rychlost, dá se to. Ale je to těžké jako prase. Není to vůbec jako věc, ze kterou bych se narodil? To je vydřené, přátelé, to je těžce vydřené. Léta praxe od říkání. Šupito prestissimo. Skvělé děcka. To je brutál. No ty vado, to je brutalis největšis. Jo, já to zkusím dojet pěkně do cíle. Sice budu samozřejmě druhý, to je úplně jasné. Ale dokončím aspoň závod, final lap. A až dokončím závod, tak poté zkusím novou hru. Ale toto je otázka cti. To je jedna malita geniální. To by mě zajímalo, jestli někdo z vás má zkušenosti s touhletou hrou. A jestli má na to někdo vzpomínky. Jako nutno říct si, samozřejmě, že v té době, když nebyly ty hry jako tak časté, že člověk prostě měl fakt jako jednu hru, skoro řeknu to, když to přežil na celý život, tak se v tom potom zdokonaloval, že jo, a byl úplně luxusní, jako... Že věřím tomu, že tady tuto formuli se někdo mohl naučit takovým způsobem, že úplně na plnou rychlost dokázal projet úplně celou trasu bez mrknutí oka. Že to bylo úplně napočítané na sekundy, že přesně věděl, jako... To se dá jako tomu věřit. Já momentálně opravdu takhle zdatný nejsem. A teďka jsem udělal spoustu chyb a hodně jsem zpomalil. Ale třeba nebudu úplně na tom nejhůř, no tak co já vím. Jedím. Jedím. Jedib. A jsme tam. Tak schválně, jak jsme dopadli. Name, Agur 1. Takže, celkový čas 5 minut 47 sekund asi. Jo, takže já jsem byl od třeba celou minutu horší než ten vítěz. No, to je docela možné. Tomu bych docela věřil, ale jo, příjemné motorky, příjemné závody, jo, může být. Tak rozumíte, fakt v té době ty lidi byli nabušení jak svině, měli úplně jinačí, rozumíš, ty? Jinačí reakce, to byli prostě roboti. Takže máme Aero the Acrobat, počkej, pozor. Acrobat, tady jsou dvě verze Acrobata. I dvojka nějaká. A na to jsem se nepodíval předtím. Mám se na to podívat, to bude asi to samé. A tak podívám se na to, aby měl čisté svědomí, že zkouším úplně všechno, co mám na té kartridži. Ale obávám se, to bude úplně to stejné, jako to předtím. To bude jenom možná v jiném hávu, že tam bude možná trošičku jinačí barevnost a možná malinko upravená postavička, ale jinak si myslím, že to bude úplně to stejné. Načítá se mi to. Zdravím tady další příchozí diváky. Vidím tady na obrazovce, že tady někdo přibyl, tak je to velice příjemné zjištění. Tak vítejte, není nás tu moc. Ono taky, můj kanál na Twitchi není pro všechny, co se vám povídat. Jako nostalgických retrohráčů je čím dál tím méně. Kor těch, kteří na to vzpomínají s láskou a s radostí, protože nutno říci, že doba jde dál a technologie samozřejmě také. No a s tím také určitý vývoj a lidi si zamilovali nový vývoj v podstatě. To já jsem jenom takový zaprdek, který strašně rád vzpomíná na to, co bylo. A i když mám rád to, co je, a sbírám i tyto moderní konzole, tak a hraju rád moderní hry, tak více
jako raději a více mám takový zajímavý štěklení po pupíku, když hraju prostě staré hry. A pozor, tady vidíme, že ta grafika je možná trošičku více lépe pořešená. Zdá se mi to, s odstupem času. Možná ne, ale mám ten pocit, že jo. Ano, máme tady opět našeho varana. Ale de facto je to úplně to stejné. Já myslím, že uvidíme úvodní obrazovku, párkrát si poskáču, máme tady nějaké video, to přeskočím rovnou. A myslím, že hnedka usoudím, že to vlastně je úplně to stejné. Ale třeba to bude ovladatelné lépe. Líbí se mi, oceňuji přilítávající písmenka, to je úplně to samé, jako bylo třeba v prehistorikovi a to je něco. Oceňuji také to, jakým způsobem se naše hlavní postavička zjevila, to je něco, co je určitě super. Tady vidíme, že se můžeme nějak zavrtávat. Vrtat ve věcech. To je super, ale můžu nějak skočit celá vejš? Můžu. Výborně. To se nám hodí, protože tyhle ty hvězdice můžeme házet. Aspoň myslím. Výborně, přesně tak. Můžeme házet. Tak a klaun dostal pěkně pod nohy. Hvězdou. Hele, toto je mnohem lépe ovladatelné než ta jednička. To je hodně pořešené, toto už je mnohem lépe pořešené než ta jednička, takže super, oceňuji. A jsem rád, že jsem se k tomu vrátil, že jsem sám sebe nepodvedl, že opravdu hrajeme všechny hry z této kartridže. Ano, ještě máme 9 možností hodit hvězdici. A na co jsou nám tady tyhle ty zmrzlinky, to by mě zajímalo, jestli nám to dává třeba, nevím, sílu nebo jenom nějaké bonusové body, nebo jak to říct. Ne, tam nevyletím, to budu moct jenom skočit asi dolů. Tak, a ty listy mi ubližují? Ne, neubližují. To bych se hodně divil, kdyby mě listy ublížily, tak počkat. To je otravné, že ta postavička skáče hrozně nízko a potom se musí mačkat, že se mi pletou jakoby tlačítka trošku, jo. Ale to je tím, že taky hraju, rozumíte, 200 her za sebou, jako jo, jiných. To prostě je... Aha, pozor, tak teďka jsem toho klauna málem. A tady jsem přišel, ne, tady má, kurník. Takzvaně tudyk jsem přišel, nepřišel, to byly jiné dveře, ne? Počkej, já to zkusím vejít do těch dveří. Ne, to jsou... Jo! To je konec levelu, ne? To je možná... Děcka, pozor! Já jsem se markantně zlepšil, teda. Aspoň to tak vypadá, teda. Žijeme a dostali jsme se dál. A tato hra mi začíná poměrně jako... bavit v něčem. Jako, je fakt jako minimálně mnohem lépe hratelnější než ta předchozí. A to je velice dobrá zpráva pro nás. Super, super, baví mě to. Je to prostě velice příjemná skákačka. Na cestě, to se mi nepodařilo vypočítat. A počkat, a tady jediné co... ne, dobré. V cucla mě stěna, jsem se právě bál, že... Takže to bylo bonusové zastaveníčko. Pozor, tady jsem vzal nějaká písmena, to je taky nějaký bonus bez tak. Jako bez srandy. Kurník. Takhle jsem skončit nechtěl. No, začínáme zase od začátku, tak v tomhle tom je ta hra krutá, nelidská. Ale zůstaly nám naše střely, to znamená naše hvězdy nám zůstaly. Což je pro nás určitě potěšující, to je dobře. Nevím, co bych si bez toho počal. Tak, tady jsme šli, počkat, já zkusím jít nahoru. Tam byly ty bonusy, tak počkat, tak půjdeme sem, tam byla ta stonožka. Tu jsme připravili o čest a o slávu. Tyjo, děcka, mě se chce smrkat, venku je tyjo plus 350 stupňů a já bych smrkal, chápete to? Kdo má ještě rýmu? Schválně. Napište mi, kdo máte rýmu. Pokud tu někdo je, ale vypadá, že tu možná vůbec nikdo nemá. Už tu nikdo nemá. Nostalgických hráčů je pramálo, už to nikdo nemá.
Nostalgických hráčů je míň než málo, už tu nikdo nemá. Tyjo. Naprostá bomba. Jo, tak tohleto bych si klidně přidal do nějakého svého listu jako oblíbených her klidně. Jo, že toto prostě není vůbec špatné. Dobré. To se mi vůbec nepodařilo. Naštěstí jsme vzali checkpoint, díky kterému se můžeme podívat hlouběji do této hry. Kašpaří. Proč jsi to nechytil? Chytni se. Tyjo. Já nepřeskáču ani tuhle tu propast, jo. To mi chcete naznačit? A to mi chcete říct? Že nepřeskočím ani tuhle tu propast? Dobré je, že když někoho odstraníte ze světa, tak vás tam už neoxiduje. To je hodně dobré. Kurník, chytni se. Tak jsme to přeskákali. A pozor! A možná, že máme druhý level. Je to možné? Jsme v druhém levelu? Yes! Přátelé, tak jsme prošli jeden level této hry. Musím říct, že mě to baví mnohem víc než ta jednička. Je to propracovanější, mnohem lépe hratelnější. A tohle to teda patří mezi teďka momentálně moje asi oblíbené hry z této kartridže. Takže v podstatě... Teďka vůbec nevím, aby řekl pravdu. Jestli si pamatuju ty oblíbené hry z předchozího dílu. Já bych si to někam měl psát, přátelé, abych měl ten svůj top list někde sepsaný, že jo, ty hry, které mám rád. Tak počkat, mám sledovat asi kerímky. Prostě, jasně, tady je nějakých 1000 bodů. Tak, já bych chtěl těch 1000 bodů, teďka je na středu těch 1000 bodů. Teďka je to nalevo 1000 bodů, teďka je napravo 1000 bodů. Teďka je 1000 bodů nalevo. To je 1000 bodů uprostřed. Teď je 1000 bodů napravo. A já chci 1000 bodů. Děkuji pěkně. Yeah! Jo, počkat, já jsem měl najít asi něco jiného než 1000 bodů, jo? Já jsem měl najít tu svoji sošku. No nic, no, aspoň jste viděli a slyšeli a jste svědky, že já jsem chtěl 1000 bodů a já jsem si je taky zmáčkl. Dobrá, tak toto patří mezi teda mojí oblíbenou hru, já to restartuji, podívám se na další, protože čas kvapí a já za chvíli musím vycházet z domu do práce, takže podíváme se na další hru, která nás tady může čekat a která nás tady může neminout. Schválně popřemýšlím, která hra mi bavila, toto ne. Jo, tato. To byly příčerky, to byly geniální, to bylo úplně fantastické. Toto je ten skladatelský program, ano. A tady potom už mě nic jako tak nezaujalo, tady taky ne. Takže až potom 12 Aerod Acrobat 2. To je důležité si říct. Suzuki Evinička nebyla vůbec špatná. Teďka nás čeká 14. hra Air Cavalry. Air Cavalry. To je nějaká kavalerie, vzdušná síla. To bude něco zajímavého. Přátelé, než se to načte, já si jen odskočím a hnedka jsem zpátky. Takže chvilinku mi prosím vás, vydržte. Tak, jsem zpátky, hra se nám načetla, ano a hudba.
Výborná hudba. A jak jsem předpokládal, tak se jedná o hru, kde budeme řešit asi konflikty pěkně ze vzduchu. Dáme si Indonésii, Centrální Ameriku, Middle East třeba. Tady mi vysvětlují, co musím všechno zvládnout, nicméně já to teďka nechci jako projet, nechci být mistrem této hry, chci se prostě jenom podívat, jak se taková hra ovládá, jak se taková hra hraje a mít takový prostě pocit, takový příjemný zážitek, že jsem si zahrál prostě něco takového nového. Tady něco... Aha. Tak tady se mi... Střílíme, bo? Ne. Tyjo, tak tohleto... Tím to přepínám pohledy a střílím něčím. Děcka, to je problém teda. Oni střílí po mně, to je bomba, já nemůžu střílet, jo? Jo, to jsem střílel já teďka? Tak v tomhle tom já vůbec nemám přehled. A pozor, já je ničím asi. Jo, já je ničím. Pojď sem. Vedle, mayday. Kde jste ještě? Tak jo, asi jsem na to přišel. Jako věřím tomu, že bych to... Už jsem umřel. Jako věřím tomu, že kdybych se tomu věnoval, tak by mi to šlo. A zároveň si myslím, že bych to považoval za extrémně akční hru ve své době. Extrémně. Nemluvím o tom, že si určitě chci strašně moc zahrát tyjo, na didaktiku. Si chci zahrát... Tyjo, jak se to jmenoval, kurník? Jejda Maneš Mankote. Teďka, když jsem to chtěl říct, tak jsem to měl... Vzpomenu si, musím si vzpomenout. Bylo to prostě... byli jste na Submarine, jak se to říká, na ponorce. A celá hra se odehrávala, jako jste mariňákem prostě v ponorce, prostě běháte po ponorce, řešíte tam extrémní problémy. A je to prostě topka hra a byla to úplně bombastická hra a úplně štve, že taková hra dneska třeba nevychází, taková fantastická hra. To bych hrál furt takové hry. Dobrá, vybereme si jinou hru. Tato hra nebyla špatná, myslím si, že by se dala pěkně se, by se s ní dalo pohrát, ale jak říkám, prostě na to musí být nálada, na to musí být čas, na to musí být prostě vysloveně takový jako něco. A já to něco teďka momentálně nemám. Takže podíváme se na 15. hru. A to je All Unser Junior z Roa. Ty brďo, vůbec netuším, co to je. Ale potom je hnedka Aladdin a Aladdina známe všichni. Kdo nezná Aladdina, tak je pro mě úplně nějaký divný člověk, protože Aladdina musel hrát úplně každý, teda minimálně myslím každý mého věku, mé generace, nebo generace předchozí, anebo generace chvíli na to. Nemyslím na to jako na to, ale chvíli na to jako na to. Rozumíte? Generace na to. Ne jako generace na to jako na to, jestli mi rozumíte, ale generace, která přišla na to. Hned na to. Jakoby hned po tom, co já jsem byl generace. Rozumíte? Jo? A ti by to měli znát. Samozřejmě, pokud vám je 10, 12, maximálně 13, 14, 15, 16, 17. Dobře, tak možná Aladdina neznáte. Znáte třeba jenom tu pohádku. A tím spíš bych vám doporučil se podívat na tento herní kanál, abyste si uvědomili, kam ta doba došla, kam ty hry došly, kam se ten balvan normálně s těmi hrami dostal. Tak, co to máme? To jsou závody na koních nebo co? Ne, pozor, závody to budou. Road to the top. To je dobré. Road to the top. Jeden player, ano, chceme jednoho playera. Nechceme více playerů, jsem tu sám. Go-karts, snowmobiles. Tyjo, pozor, IndyCars. Hele, ale snowmobile bych si dal. A teď si můžeme vybrat trasu, tak dáme tu první hnedka.
To je dobré, skútr sněžný. Žlutý, jasné, že žlutý, to bude pěkně vidět na sněhu. Kodiaq Run, 3 kola, jasné. A měli bychom to stihnout pěkně po 2 minuty. To vypadá moc dobře. Kudy, to se mi líbí. A co je plyn? To je plyn. Jedem. To děcka, to je. To je docela srandovní tohle. Jo, aha, to nemůžu přijet. Já jsem to chtěl trošku podvést. Tak jdeme na to. Škoda, že tady nevidíme mapku, kam ta trasa jako vede. No nedaří se mi to. Nejlépe to prostě bude jezdit na té tmavé modré, to je klasika. A já jedu po té tmavé modré, držím se jí zuby nechty a fičím a vidíte, dámy a pánové, že neustupuji a doháním své soupeře, už s tím jsem pěkně v patách, vidím jejich zátylky a těším se, až jim normálně přičuchnu k čepicím. Ano, vidíme už zřetelné omrzliny na pedálech soupeřů, ale můj skútrsta se drží a jede pěkně za záchranou svého umístění. Tak, pojďme. Ničeho se nebojíme a jedeme směle pěkně. Teď mi štve, že já bych to teďka chtěl normálně restartovat, začít od začátku, protože věřím tomu, že tady mám opravdu na vítězství, tady mám na to být první. Cítím to úplně v hrudníku. Dívejte, doháním posledního. Já jsem velmi soupeřivý a soutěživý člověk. Ty brdo. Teďka jsem se úplně na mé zapomněl. Nesmím prostě na to tolik šlapat. Je třeba také brzdit. Brzda není ostuda. Brzda je povinnost. A je třeba si uvědomit někdy. Pojď. Ty brďo. Pojď. Šup. Hopsanec skokanec. Poslední kolo. A skončil jsem 6. Ale víte co? Normálně mám chuť to zkusit ještě jednou a naplácat jim všem na zadek. A ukázat jim, že prostě já jakožto sedloň to prostě dám. Teď dáme si Snowmobiles, dáme si tuhle tu trasu ještě jednou, dáme si tentokrát červeného hráče, tak a pěkně vás rozdrtím, vám říkám. Teď vám ukážu, jak se to hraje. Tak pojďme, dívejte na to. Už se s nima peru pěkně o místo. Dívejte se na mě, byl jsem chvilku první. To je neuvěřitelný souboj. Ti protivníci proti mě začínají blikat, protože mají strach. Mají bobky ze mě. Proto blikají strachy. Chvilku tam jsou, chvilku tam nejsou, kdo se v tom má kurník vyznat. A jedem, šuplajda, skok. Výborně, a jedem. Pojď, uhni mi. Já myslím, že nějaké umístění zvládneme, hele. Nějaké umístění uhrajeme. Tato hra, kurník, oni mě vyšoupili normálně ze skokanku. Hovada. Takhle to se mnou hrát chcete? Snad nemyslíte vážně. Kurník šopa. Umístění, no nebudu aspoň 6. to vypadá. Ale
Nevypadá to, že bych byl nějak zrovna dvakrát dobře umístěný. Já chci být dobře umístěný. Chci být nejlépe umístěný. Hoplajda. Šuplajda. Ano, pojď. Pěkně jsem to říznul. A hoplajda. Teďka jsem ho odstrčil a jsme druzí, přátelé. Uvidíme, jestli si udržíme tuto pozici až do poslední chvíle. Bylo by to skvělé. Byl by na sebe nesmírně pyšný, teďka nabourám, ale nevadí. Ale vadí, vadí, vadí. Tato bouračka mě stála pozici, tato bouračka mě stála všechno. Pojďme. Ukážeme jim, že to umíme. Pojď, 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 pojď. Já jakožto milovník Mario Kart se tady přece nemůžu strapnit, pojď. Teďka jsem čtvrtý, tak zhruba. No, pátý už, šestý. Ty brdo, nechci být šestý zas. Jako každopádně bych byl rád, kdybych nebyl poslední, což se mi asi snad už nestane. A kdybych byl na tom, mezi top třema, to by bylo úplně luxusní, ale obávám se, že teď tenhle ten oranžáda si nenechá, a výborně, nechoď přede mě! Hele, čtvrté místo, pěkné čtvrté místo. Dobré, nevadí, fajné. Toto vypadá jako dobrá hra, já bych se rád podíval na to, co znamená, protože to jsou jakože snow cards. Ale já bych se strašně rád podíval na to, co jsou... Go-karts, to budou asi motokáry, já se jenom podívám na to, jak to vypadá. Jo, to jsou motokáry, jasné. Tak když chci jít zpátky, dokážu jít zpátky? Já bych to nechtěl potvrdit. Nemůžu jít zpátky. Tyjo. To mě roztrhá. Quit. Takhle můžu jít zpátky. A podívám se na to, co znamenají ty další věci. Toto jsou motokáry, to jsou jasné motokáry. Ale co znamená třeba toto? Irosts. To mě zajímá. Jo, normální káry. No tak to jo, ty vado. Jako to vypadá jako báječná hra, to je naprosto fantastická hra, to je strašně zábavné. Tady si můžete vybrat, to bych se úplně zbláznil ve své době, dívejte se na to. Tady si můžete vybrat normálně mezi sněžným skutrem, motokárou, ty brďo, to je naprostá pecka. Zdravím tady nějaké další příchozí diváky. Je bezva, že tu nejsem sám, že nespomínám úplně sám. Tak, ale mrkneme se na to, a co je to poslední, Indian, nebo co to je? Go-karts, jasně, IndyCars, to mě zajímá, co to je. IndyCars. Jo, to jsou normálně jako formule, no tak dobré vědět. Každopádně, tuto hru restartuji, pustíme si další hru z této kartridže, ale jsem naprosto nadšený, tak tato hra byla taková velice zábavná, věřím tomu, že by mě zabavila. Kordy bych tady měl někoho vedle sebe, tyjo, a vzpomínali bychom společně, hráli bychom, dali mu druhý ovladač pěkně ze SNSK, zapařili bychom. To věřím, že by to byla naprostá hitparáda. Hele, dobrá, tak to byla 15. hra. All user just regulate, tato hra, jo. A teď přichází legenda ze všech legend, přátelé. To je hra, kterou prostě fakt podle mě hrál úplně každý, je to Aladdin. A touto hrou si myslím, že to tak asi jako vyjde, že touto hrou se s vámi rozloučím, protože já musím za chvilku do práce. Jenom ne, tady lupe mikrofon. Takže zahraju pěkně Aladina, zaspomínáme si na Aladina, 16. hra, to jsme dneska stihli docela pěknou řádku her, to je bezva. A pokud nemáte odběr, nemáte tady na mém kanále odběr, dejte mi odběr, pokud byste chtěli vzpomínat na staré hry. Samozřejmě jsem tam, budu vzpomínat i na modernější hry a budu tady samozřejmě komunikovat i s hosty, povětšinou s hosty z divadla Mír, protože jsem členem divadla Mír, takže tady budu mít různé členy divadla Mír v podstatě od třech tygrů počínaje až po střechu, takže se na to moc těším, teďka momentálně. Ale jsem tu sám a pařím Nintendo NES, teda Nintendo SNES, to znamená Super Nintendo. Teď dáme Game Start a tady máme naprosto jistotu, že si to užijeme, protože toto je hra, která je naprosto legendární. Hrál jsem ji samozřejmě úplně ve své prapodstatě, jsem ji hrával na počítači, na systému DOS.
ale to mi nezabrání si momentálně to užít samozřejmě na Super Nintendo. Jako vidím, že ta hratelnost na Super Nintendo je naprosto báječná, tady prostě není asi co řešit. Můžeme si vzít jablíčka a můžeme je házet po našich protivnících, tak šup. Tyjo, a to jsou takové ty hry, které já jsem viděl, že v normálně jsou lidi, kteří je dokázali projet třeba až do konce, což je úplně vzrušující záležitost. Teďka teda to mi mrzí, že jsem dostal přes hlavu, tyjo, nějakou zdobenou vázou, to jsem jako nechtěl, ale máme level up. Tak, výborně. No tady je určitě vidět nějaká zkušenost, jako historická zkušenost s hraním těchto starých her. To je určitě fajné. Tady jsme zabili hadisko. A tady se mi to nepodařilo úplně jako pěkně udělat. Ale přišli jsme zatím pouze o jediné srdíčko a to je myslím... Počkej, já to takhle nechci. Se potřebuji nasměrovat na tamtu stranu. A no, super, díky. Tak. Já jsem mu chtěl skočit na hlavu, proč se mi to nepodařilo? Tak. Proč ožil, proč ožil? Teďka mi stačí jedna rána, přátelé, jedna rána. A nedožiju se rána. Což... není příjemné. Dáš mi něco, nedáš mi nic. A dostal jsem to, přátelé, dostal jsem to. A bude ze mě umrlec. No, ty brďo. Těžké, těžké, těžké. Ale vzpomínka naprosto perfektní. Pojďme si to zkusit ještě jednou. Rád bych pro aspoň jeden level, což jsem si myslel, že nebude problém, ale vidím, že problém to zatím jakoby je. Já trošku spěchám, může to cítit, jakože už nemám na to takovou psychickou pohodu a psychický jako čas. Protože na takové hry někdy čas je opravdu alfou a omegou. Jablíčka samozřejmě využijeme. Tak. Budeme přeskakovat u lupiče a loupežníky. A soustředíme se hlavně na to, že chceme tuto hru tak nějak pěkně projet. Tak skočíme na hadisko. Tady máme toho brouka, ten se nám bude hodit. Tak, zabili jsme tady toho lučišníka. Tak, druhého lučišníka. A ten nám nandal. Ale nesmíme se zaleknout. Tak, a je po něm. A máme první level za sebou, to je přesně ten cíl, který jsem chtěl splnit. Nicméně, já právě přemýšlím, tady taky byla nějaká hesla, že? Po každém dílečku. To si tak jako matně vybavuji, mám pocit. Takže bych se třeba mohl vrátit třeba tady v tomto smyslu do levelu, kde jsem skončil, že? Ale tyjo, já třeba nevím, jestli bych dokázal projet Aladina. Já jsem dokázal třeba projet Prince of Persia na SNESku právě, to jsem si projel. Ale to jsem, prosím pěkně, to se musím přiznat, to jsem projel na telefonu, protože tam bylo možnost toho prince ukládat, to je samozřejmě, tím jsem si vysoce usnadnil veškerou práci. Tak, pojďme. Tak, soudeček. Jsme pěkně zničili. Překazili jsme plány tlustého tady. Člobrdíka, jak se naštve, jak je červený z toho, jak se naštvaný, to je super. To jsou takové detaily, které jsou podle mě úplně fantastické na tu dobu, tak. Lučišníku, čus, bus. Výborně. Lučišník po nás půjde, ale my ho zraníme a zničíme. Soudátko. Šup, hlavička. Jo. Tady se aspoň trošku ukazují ty zkušenosti z minulosti. Ty brďo, nejradši bych úplně zůstal tady, ty, a dal ten stream úplně 6-hodinový a vzpomínal jenom 700 hodin na tyhle ty hry, to jako fakt je nádhera. To se mi nepodařilo, podběhl jsem šíp dobře, ale už jsem nevyskočil.
Tak. Nechceme červený diamant. Výborně! A máme další level za sebou. Akorát ten password bych chtěl. To dostaneme až... Action. Password. No to by mě zajímalo, kde dostaneme password. Že se to možná jako furt považuje jako za jedno... Za jeden level? Já vím. Ale vidíte tady ten rozdíl, jako jo, mezi hrou, která byla opravdu slavná. Tato hra byla velice slavná samozřejmě. Ve své době. Ale vidíte jakože taky proč, protože je vypracovanější, je prostě mnohem hratelnější, mnohem příjemnější na koukání, je to prostě Disney, to se budem povídat, dobré to je. Šup. Tyjo, v tomto levelu jsem leta nebyl, už si nepamatuju vůbec, co tam pak je. Jo, teďka se mi tak pěkně daří, že se mi fakt nechce do práce. Naštveme tě, pojď. Šup. To jsem teda skočil na platformu, aniž bych to čekal, že tam jako zrovna bude. Neřeším diamanty momentálně. Opička, apu. Je to apu, ne? Tak to se povedlo. To si ale ta hra určila sama teďka pěkně, ten skok na kebuli. Ale pojď. Jo, je to příjemné hrát na ovladaču, docela jo. Myslel jsem, že to bude trošku problém, a ne, není to problém, je to fakt příjemné. Až bych řekl. A další level za námi. Ty brďo, to se hodně daří. Přátelé, já budu muset končit do pytle, a musím do té práce. To mě smolí. Počká se vykašlu a pak ti skočím na hlavu. To vypadá skoro jak první level, že? Já vím, že tam musíme dojít k tomu, k té jeskyni někde, kurník. To se mi teda nepodařilo. Deka, nechám to tady ležet teď. No, dá mi to něco, nedá mi to nic. Bílé pečivo není zdravé. Tady pozor, musíme někam nahoru? A pozor! Tady máme nějaké video! A to je první boss fight. Asi vím, jak na to. Aha, takhle určitě ne. Mhm. Mhm. Tak to se mi vůbec nepodařilo, boss fight. Boss fight teda... Jednou jsem mu skočil na kebuli, to bylo fajn, on potřebuje, tady to budeme muset zase projet celé. Tak to nemám rád, tohle to fakt nemám rád u těch her. Ale samozřejmě takhle ty hry byly koncipovány, takhle byly nastaveny. Já kurník, nesmím ztratit srdíčko, když mě čeká boss fight. Vezmu si tady jablíčka, ta se nám můžu na ten boss fight hodit. Já jich mám 99, jo, těch jablíček, tak to můžu házet do nekonečna. Srdíčko máme, výborně. A jdeme tedy na ten boss fight, zkusíme se tedy zmocnit. Vyřešit tady tento problém, bude tento typek, která není moc hodnej. Tak. On se vždycky otočí tam, kam jdu, což je blbý, protože já bych po něm mohl jinak hodit jablíčko, že jo. Ale to jablíčko nic mu neudělá, že? Šup! Vždycky, když se napřáhne, tak mu může skočit na hlavu, to je dobré vědět. Ten se naštval, ale dívejte, není mu to nic platné. Napřáhni se, pojď. Šup. A ještě jednou tě uděláme a bude po tobě ty zmetku jeden, to ti říkám. Animovaný. Napřádni se. Šup. A je po tobě, ne? Už. Ještě ne? Kolikrát potřebuješ dostat přes držku, abys to pochopil? Aladina. Mlátit nebudeš. Šup. Nazdar, bazar, ty vogo. A první level jsem vám ukázal, děcka. Pěkně v přímém přenosu, že umíme projet první level. Zachránili jsme paničku. Čau miláčku, dívej. A objímačka, líbáčka, paráda, není problém. To je tak nádherná vzpomínka. A teď bude první password. Přátelé, já se opět vyfotím na telefon, protože možná bych v tom rád člověče pokračoval.
Takže to je password. Aha, tam se dávají obličeje. Dobré vědět. A potom je level 2, nicméně level 2 momentálně nestihneme, za to se omlouvám, musím letět do divadla, řešit opět další muziku, další kšeftíček do divadla, takže se s vámi pro dnešek tedy loučím. Já jsem velice rád, že jsme se viděli. Na to povídání ohledně druhého levelu se podíváme příště. Já dokonce ani nevím, jestli jsem někdy, přátelé, dostal jsem se dál, to vím, že jo, ale nevím, jestli jsem někdy byl za tou jako druhým levelem, to nevím. To bych rád jako zkusil a myslím si, že Aladdin je tak legendární hra, že mít ho jako v zásobě nebo mít ho jako projetého si myslím, že by bylo hodně cool. Takže třeba se do toho někdy pustím. Přátelé, mějte se krásně, buďte zdraví, buďte šťastní, ať se vám daří, ať vás to jaro baví, ať vás ozařuje sluníčko a jste furt tak jako pěkně prohřátí a nasátí energií. A hlavně nezapomeňte, ať vás baví hraní, jak je pak s tím. Nazdar!